Tak už? Už tady bliká to, tak asi jo. Čau lidi, Kazma, Bruno, nový videoblog a jak jste mohli vidět včera v našem novém videoklipu, stali se z nás tvrdý hardcore East Coast rapeři a proto vám dneska dáme další videoklip a tohle to je on, Bruno, dej to tam, natáčíme nový videoklip. Ještě větší profi práce než ten předchozí, mimochodem ten předchozí najdete na tomhle kanále youtube.com/ranní mejdan baby. Dobrér, pojď, jdeme. Když jsem byl malej, říkali mi naši, Bruno je sráč, je úplně na kaši. Bruno, tak tohle to je můj rapovej text. Řeknu vám jenom jednu věc, odkaz mi byl to všechno hec, pracovat s ním, no to je jako zlatá klec. A jestli se ptáte, proč je Bruno plešatej, tak je to proto, že je ušatej. A jestli se ptáte, proč není Kazma nahatej, tak je to proto, že jsem plešatej.